Teď jsme tady na stránku Dewaltu a tady vlastně vidíte komplet portfolio strojů, co oni dělají, ale odchytil jsem si tady kolegu přímo z firmy a on nám ukáže nějaký novinky. Dobrý den. Takže čím bychom začali? 230 rozbruska. Začneme 230 uhlovou bruskou. Flexvoltová uhlová bruska, výkon 2400 W, takže je to velmi výkonný stroj, který dokáže nahradit elektrický nářadí. Brzda, spojka, to znamená ochrání vás proti zaseknutí kotouče, proti kopnutí, zastaví se kotouč do 2 vteřin, speciální kryty na... By se nedostával dovnitř prach kovovej. Přesně tak. Takže velmi zajímavá alternativa k elektrice. No s tou baterkou bude pěkně i vyvážená, že jo? Tam můžu takhle zkusit rovnou? Super. Jo. Vezva. Jo. Tam se mi líbí, ta brzda je pozvolná, není to tak agresivní, že se nebude povolovat kotouč, protože jo, ale mají tady vlastně tu speciální matku, Jo, přesně tak. což je dobrý, protože tohle je taková drobnost, ale už jsem to s jedním zákazníkem řešil, který dělají na střeše a když tam je brzda, tak tam je potřeba, aby tam byla taková speciální matka, protože jinak to velký kotouč na diamantový, který má velkou obvodovou rychlost a velkou hmotnost, tak se stávalo u jedné konkurenční značky, že se ten kotouč povoloval při zastavování a je to docela nebezpečný, takže tohle to hodně kvituju, že to tam je. A jako dobře se drží. Ještě v tom FlexVoltu nebude to fungovat na 18 V baterku, že? Musí to být prostě 54. 54 Hotová. Tak. Výdrž tady, dneska už ty baterky jsou tak zkapacitně, že jo, tam je to v pohodě. Já to nerad říkám, protože to vždycky záleží na tom, co s tím děláte, co s tím jezdíte, co s tím brousíte. Takže je to individuální prostě podle té aplikace. No ale dneska už ty baterky jsou kapacitně na tom dobře, takže to už člověk nemusí moc řešit. Já si myslím, že tohle je ta největší baterka, kterou v současné době děláme. 18V baterka, v 18V to má 15 Ah, v 54V to má 5 Ah. Jasný, no tak to asi není už moc co řešit. Super. Jo, tak to byla bruska. Další taková věc je speciální světlo, který je kompatibilní s kuframa TAF systém. Sorry. Ne, pojď. Jo, takže je to, pod tím by měl být ještě kufr, který je v tom základu, který tady nemáme, aby se to líp ukazovalo, ale každý to světlo je individuálně nastavitelný, má to různé intenzity osvětlení. Tady vepředu máte potom indikaci, jak je nabitá baterie. Tady máte indikaci, na nějaký stupeň svítí to světlo. Takže můžu jednotlivě vlastně každý zvlášť zapnout, vypnout. A když to takhle sklopím, tak se světlo samo vypne. Jo? A zase cítím, že to je takový bytelný. Jo, no tak je to z té řady DAF systém, takže by to nemělo být. Takže když si takhle hodím na zem, tak si nic nestane. To. Mám? No, vlastně. Já to, no. Super. Nerad dělám tyhle ty věci, ale... Takže teď, no a teď to snad bude svítit. No, jo. Dá se to pověsit na hák, na podhled, nebo se to dá dát na stativ. A jsou tu 4 nebo 3/8. To jsou vlastně dva klasický, na malý laser, velký laser, na foťák, na cokoliv. Přesně klasický stativy. Super. Jo, a pod tím je ještě kufr, který... Jasný, že můžete to z kufru. Který jsme akorát nechali na sestavě, takže do toho si můžete dát baterky, drobný nářadí a tak. Bezvadný. No. Tak, já to takhle. Další věc, co je... Tak mě tady zaujal pilníček aků. Jo, je mini pásová bruska, nebo jak by se to dalo říct. Je to docela šikovný, protože to má madlo, takže se to můžete pěkně držet. Dá se nastavovat úhel té rukojeti, tady se to zarytuje, a co je šikovný, že to má v podstatě světýlko. Takže se dostanete i do těch, vidíte i v těch stísněných prostorech. Je to výborný pro ty, co brousí sváry v rozích, mezi zábradlím, když chcete vybrousit. Když bych chtěl brousit tady, že jo, tak
tak se tam velmi dobře dostanu. Já jsem teď byl u zákazníka, tak ten říkal, prostě na koutový sprády úplně výborný, když se s tím někdo naučí trošku dělat, nebo nesmí to být člověk úplný hovado, pak s tím dá se jako opravdu kouzlit. Tady ještě potom vyštelování toho pásu, že když ho tam začátku... Když vyměníte ten pás, tak si povolíte ten a v podstatě s tím se šteluje ten pás, takže vy si to utáhnete a on se pak sám srovná na ten vodící, na ty rolničky, no. Tam je třeba ještě nastavení otáček ještě. Tam je i výborný, že v podstatě tyhle ty pásky dneska firmy dokážou vyrobit a není to drahý, jo? Ten spotřebák je relativně levný, takže i když je velká spotřeba, tak je to... Jsou tři typy náhradních pásů. Tam bude keramika určitě nějaká. 60, 80, 120 a pak je tam set, kde je mix. Tam já vím, že některé firmy si nechávají i dělat sami a prostě keramika, nevím, jestli Kubitron taky zvládnou, ale prostě ono tady stačí asi keramika, no. Máme v základu tyhle. A klasicky 18 V. Tady už teda máte tu novou baterku, PowerStack. Ale tady jde dát i normální, že? V sestavě jde dát i normální baterka, samozřejmě. Jinak ten PowerStack je vlastně nižší, zhuštěná kapacita v podstatě ve velikosti. Tam jsou ty plochý články a ty plochý články způsobují to, že ta PowerStacková baterka umí dávat víc energie. To znamená, do jakýhokoliv stroje dáte PowerStackovou baterku, nebo většinou do většiny strojů, do kterých dáte PowerStackovou baterku, zvednete jim pracovní výkon a prodloužíte jim dobu chodu. A sníží si hmotnost do ruky. A hlavně ta baterka, jak dává víc proudu, tak paradoxně to šetří tu energii, protože se tolik nezahřívá a je to velmi dobrý ekvivalent k nástrojům, který potřebují velký výkon. To znamená kotoučové pily, úhlové brusky a tak. A je to první baterka DeWalt, která má po prodloužení 3 roky záruku. Jo, takže věříte jim, takže prostě dáváte i 3 roky záruku. Super. Další taková zajímavá novinka je pro instalatéry stříhač trubek. To se přiznám, to vidím po první životě. Ups. Tam zůstal nějaký odlitek. Ne, to nesmíte. Jo. Takže nasazuje se to v podstatě na jakýkoliv rázový utahovák, kdy to se akorát sestaví dohromady a pak tam dáte tu trubku, dáte ji tady do tohohle z toho vybrání, do toho zoubku, vyndáte z toho ty prsty a jo. A už jede, jo? Takže kdybychom měli trubku, kterou jsme tu někde měli, ale asi už si někdo vzal, takže to ustřihne ten kus. Takže dopředu vám to střihne, potřebujete zpátky, dáte chod dozadu a ono se... Díky tomu rázáku žádný vlastně velký úsilí, člověk jenom mačká čudlík a prostě jede to. Je to až do průměru plastové trubky, hadice do 5 cm. Jo, takže je to fofr. Ten, kdo s tím dělá denně, tak to musí být obrovský, že pumpovat s těma nůžkama, párkrát jsem to dělal, tak ono jeden si dáte, ale když máte dělat celý den, tak už potom bolí ruka. Další věc, když jsme na těch střechách, máme zase flexvoltovou vrtačku pro vrtání velkých otvorů. V podstatě je to tak, že do té vrtačky dáte hadovitý vrtáky dlouhý, koruny, a když potřebujete dělat prostupy v trámech, v dřevostavbách, je to na to ideální stroj, protože to má nějaký 240 Nm kroutící moment a s tím ukroutíte úplně všechno. Jestli můžu, tak se mi hrozně líbí to držení, jo, že to prostě chytnete takhle, protože jestli jste někdo držel na rexáckou vrtačku prostě takhle kolmo, tak to vám kroutí ruce, takže tohle mi přijde úplně super, že to je takhle a v podstatě to nemá moc konkurence, ne, tahle ta mašina jako... Jo, je tam přepínání, potom můžete si přehodit tu ruku doleva doprava a máte tady přepínání rychlostí. Jo, takže tam je ještě mechanická převodovka, že ještě větší krouťák, že velký ty. Takže je to je to určený pro ty, co potřebují velký výkon, někde na střeše, někde mimo dosah. Má to poměrně dobrou životnost při těch vrtání těch velkých otvorů. Ono to je pomalu běžný, že tam není žádný vysoký velký otáčky. Jo, takže je to... Tady vidím i, že tam je nějaká bezpečnost, že to člověku to nenamlátí teda. Je to podobný jako u té brusky. Jo. Prostě když se to kousne... To vím, že ten Arex třeba ten namlátí. No, když máte 150 korun, tak se vám může kousnout a ono to pozná
a vypne. Rozsvítí se ta kontrolka a když pomine ta krizová situace, tak se to znova rozjede. Klasický skvíčilo na kličku, tady v této velikosti asi to rychlou upírání by nešlo. To by nešlo. A kvůli těm krouťákům, no. Jo? A myslím si, že jedna další taková zajímavá novinka je 18V ráčna, což není jako nic speciálního, ale co je tady u téhle ráčny šikovný je, že si můžete měnit to uchycení ze čtvrtky na 3/8. Jo, akorát zmáčknete, vyndáte, vemete ten druhej a vložíte. Jo? My ten druhý nemáme, ale... Jasný, je v té sadě. Jestli můžu... Kluci říkali, že jo, myslím. No. Jestli můžu, protože zase některý lidi vůbec tohle neznají, nebo taky jsem úplně nevěděl, že existuje akuráčna, tak ona vlastně ze začátku, když to řeknu, bude něco utaženého, tak ona začne cvakat, že jo, ona jako něco jako rázový utahovák a pak začne točit, jo, tam, když ji chci zapnout, jo, takhle, a vlastně ono, když jí, no, ono takhle nedokážu udržet, levý pravý chod tady, že ho takhle odhaduju, a ještě povoluje, utahuje a co se s ní dá potom dělat to, že když ji máte, jakoby, ona se nekroutí, takže vy s ní můžete... Jo, že s ní můžu zabrat i jako ruční tou. A ještě se mi líbí, myslím, že jsme ji jako někomu objednávali, že se dělá dokonce už takový tej gumovej, nebo pěnovej vložce. Jsou, ty ráčny se dodávají v různých variantách, jedna je buď v kufru, a pak se prodává ten stav, když říkáte, že má pěnovou vložku a dá se dát rovnou do dílenského vozejku. Tak, že to mi přijde dobrý, že prostě ráčna je v dílně v nějakém autoservisu, takže to takhle pasuje. Není to přímo pro střechaře tohle, ale je to docela šikovná věc pro autoservisy, pro dírny, mechanické dílny. My jsme ten model, který byl předtím, nebo ten typ jiný, půjčili do nějaký dílny, co dělala zemědělský stroje a takovéhle věci a to bylo, ty z toho byli nadšení, už nám ji nechtěli vrátit. Vím, že jako ten, kdo si ji koupí, tak jako z takovýhle akuráčny, tak jak říkáte, jsou nadšený. Nikdo mu se nechce prostě furt kroutit, že? Jako ono, když tím děláte denně, tak to. Super. Jo. Tak a ještě možná jednu věc. To máme tady pro změnu. Máme úplně novou věc a to je nýtovačka. Takže je to velmi jednoduchý. Každý, kdo nýtoval s kleštěma, tak ví, že je to náročný. A je to. Jo, takže pak ty ustřižený konce padají. Padají sem dozadu, takže... Jasný, že to nezbíráte někde po stavbě? No a kdo chce sbírat, může, kdo stříhá stovky nítů, tak si to dá pryč a on vystřelí ven. Jo, tady tudy vyjede. Dají se potom měnit ty typy, ty špičky a ty jsou tady připravený, takže vy akorát prohodíte mezi sebou a... Tam se kleština uvnitř se teda nemění, mění se jenom ta špička. Kleština je univerzální, ta se přizpůsobí. Tam já vím, že tohleto jako z praxe už zákazníci, že jsou překvapený, kolik to nejtu dá na jednu baterku. Jo, že tyhle ty stroje vůbec nejsou náročný na energii a že opravdu jedou 2 dny prostě na jednu baterku a opravdu to zase šetří hroznou sílu, protože jako ono se to nezdá, když děláte doma 5 nejtů, tak je to jedno, ale když se nýtuje potom nějaká střecha nebo něco, tak... No, to byl ten nít, co má 6,3 průměr a nerezovej, takže jste to viděli, to udělalo cvák a bylo. Takže kdybychom měli kleště, tak možná ještě teďka taháme. Jo, jsou 2 typy, jeden je na ty velký, na ty 6.3, plus ty rozměry, které jsou tady, a pak jsou ještě na ty menší, a to je jiný typ, jiná ta hlava, a tam je ten princip je úplně stejný. Zase tam má ty náhradní špičky. Já teda teďka nemám brejle, tady jsou ty průměry, na který to je. 4, 6, 5,4. No, nebo já to takhle... Takhle. Jo? Takže tady vidíte... No, takhle jsou. Takhle, jo, sorry. Pohodě. Jo, takže tam vidíte, jaký průměry tam jsou. Takže to byly nějaké novinky od DeWaltu a my se jdeme podívat někam na nějaký další stánek.